Tak si představte, jo. Vezu Emilku busem ze školy domů. A najednou k nám přistoupí taková paní a moc malou chválí. No a pak se na mě podívala a řekla, Babička, z tebe musí mít radost. Takže babička, Dopřejte si terapii módou. Olympia, Mladá Boleslav. Včera mě pozval do nádherné restaurace. Nekecej. Večeře při svíčkách. To miluju. A když jsme měli platit, řekl, že platíme na půl. Ne. Jo. Tak co? Tak na půl? Dopřejte si terapii módou. Futurum Hradec. Bedřichu, já jsem tak ráda, že máme konečně. Chvíli jen pro sebe. A děkuju, že si vyzvednul Pepu ze školky. Dopřejte si terapii módou v City Parku Jihlava.